Láďo, máš se prima, vidím. K tomu fantastická ručka, to je tvůj nový merch? Ano, to je můj nový merch a veškerý výtěžek jde na děti z Klokánku. Tak to je krásný. Prosím tě, ty už léta radíš lidem, jak levně vařit a přitom dobře, nebo jak dělat různý vychytávky. Je furt kde brát nový inspirace a nápady? Bohu dík je a já musím pochválit ten můj malej, ale šikovnej jako tým, že nejenom, že oprašujeme to punc toho českého kutěla, ale že kutějí čím dál mladší lidi a to mě strašně těší a v tom vidím jako smysl mojí televizní komerční práce, že konečně dělám něco, na co jsem pyšný, hrdý a co dělá radost i někomu jinému. A je doba sociálních sítí, podcastů, tak nesměřuješ se nějakým tímhletím směrem? Nesměřuju, já jsem takovej strašně super loajální a zároveň konzervativní, takže dokud jako mě živí to, co mě živí a to, co dělám, takže tak veškerou energii prostě směřuju tam, takže tak. Láďo, my se pravidelně potkáváme každou tiskovku Primy a nejenom tam. A vím, že ty patříš mezi moje oblíbence, kteří umějí zařádit a umějí to rozjet. A dneska tě tady vidím se slonicí vody. Co se děje? Neděje se nic, ale tak člověk jako zraje, hruška taky zraje a nemůžu prohýřit a doslova propařit celý život, ještě doufám, že musím vytvářet nějaké hodnoty, ale já se snažím být takový uvědomělý, protože není v tom nic, že bych nemohl pít, naopak. Já mám dokonce teď nově doporučeno od lékařů, že si mám dát i to pivko a mám to tak teď hozený na krátkej, dlouhej, takže krátkej týden nepiju, dlouhej týden piju, užívám si ho právě. Nebudeme lhát, já jsem za tebou přišel s tím, že se mi doneslo, že seš po odmašťovně takzvaný. Tak to samozřejmě není pravda, ale v momentě, kdy se někdo ukáže, že nepije, tak se zatím hnedka hledá v té naší branži důvod. Tak jak na tohle to reaguješ, když tohle slyšíš? No, že to není pravda. Ne, ale pobaví tě to. Pobaví mě to, o mě se to říká cokoliv, ale ne, tak jako není nám 20, není nám 30 hruškovi, už není ani 40 a dokonce mi bude 50, takže se snažím k sobě být uvědomělejší, zodpovědnější a tak, já nemůžu prostě teď pít, protože procházím, dejme tomu, nějakou medikamentozní léčbou. Jasně. Chceš o tom mluvit, ne? Aby lidé poslouchali své lékaře, nebránili se jim a aby hlavně chodili na preventivní prohlídky. OK. Na tohle téma si přejdu, protože vidím, že je to pro tebe dost citlivý. My si z toho doma děláme legraci. My jsme bojovníci, takže my se s nima chorobama nebojujeme, ale my se s nima zžíváme. Já jsem teď trošku na měko, protože si doufám, zítra mi vrátí táta. Víš, co říkala Květa Fialová, miluji své nemoci a všechno bude, všechno. Tak máme to, my milujeme své nemoci a my děkujeme svým předkům za to, co nám dali i ve svých genech. Bohužel nás ty geny dohání, ale říkám, my jsme stateční bojovníci, já jsem byl vypuštěn dneska z domova s tím, že si to tady mám užít, mám si připít na zdraví rodičů, mě a všech, kteří jsou nemocní a popřát všem brzké uzdravení. Tak v tom jsem s tebou, určitě si připijeme, i když vodou, ale připijeme a mám tě rád, Láďo. Yeah.